Ty neublížíš, hele. To byl jeho nápad. Já jsem si chtěl jenom vykotat díru. I když nevím vlastně proč. A ríčem, ti to stačí, ne? Ty jsi s tím nebezpečný. Tak aspoň to rozměním si, ne? Nemáš mi to na trávu. Zase to se mi to ruká. A tam hlavníček je moc mám. A proč to máš tak daleko ty nosíčky? Nevím, to tam dá Tonda. Jste inženýři. Dobrá. Jo, však si to dej blíž. Už to nejde. Aha. To nesmíš, ne? Já? Tak jo, ale to bych nesměl nic dělat. A já se chci vykopat díru. Ty to dej blíž a pak kopej. Tak to bych to nejdřív musel. Však jo, si to zastav to kutání a klidně si vykopej tu díru. Teda... Co? Si posuň tu vaničku. Tak jo, vůbec tě nechápu. Dej si to blíž. Tak jo. Lepší? To už možná stačí. Ta díra? Mhm. Ji nepotřebuju větší. Já ti nevím, že mě u pohledu není tak velká. Tak jestli chceš kutat, no ale jako mě už přijde v pohodě. Tak? Mhm. Tak se sám můžeš podívat. Tak se podíváme. To natáčíš? Prima.